Apneaman Static Challenge je neobyčejná akce. Jde o závod, freediverský závod ve statické apnoe, ale velice netradičním způsobem, kdy jsme freediverům výrazně ztížili podmínky pro podání jejich sportovního výkonu. Vzali jsme jim oblek, vzali jsme jim nose clip, masku, vzali jsme jim veškeré informace o čase a vzali jsme jim také možnost se na tento závod pořádně připravit v tom smyslu, že se dozví, kdy startujou, pouhých 12 minut před jejich startem, tudíž nemůžou absolvovat standardní warm-up, standardní rozcvičení, tak jak jsou zvyklí. Takže letos nás poctí svou návštěvou také legenda světového freedivingu Umberto Pelizzari. Každý, kdo se zajímá o nádechové nebo přístrojové potápění, tak toto jméno velice dobře zná. I like this competition because it's let's say so the purest form of freediving static. You have nothing to you, nose clip, nothing. Just go down, take the rope, join the 4 meters deep and stay as long as you can. You have no time, so it's you and your body and your mind. I like it. Could be a good idea for the future. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Momente, kdy je freediver bez přípravy ve 4 metrech, musí tam zaujmout polohu, ve které bude schopen relaxovat. Teče mu přitom do nosu, začne mu být zima. Neví, kde je, jestli je na začátku, ve 2, ve 3, 5 minutách, dostane kontrakce, nemá signalizaci, nemá nic, nemá žádnou informaci, tak je to opravdu velice těžké zůstat relaxovaný v klidu a podat slušný výkon. Nejtěžší na těch závodech je to, že nemám svoji standardní přípravu, jako u klasické statické apnoe, že vím pouze 12 minut dopředu, kdy jdu na svůj pokus a nemůžu se připravit tak, jak chci. Já jsem tenhle závod absolvoval poprvé loni, kdy to tady začínalo. A právě, že se mi líbila celá organizace a atmosféra závodu, tak jsem se rozhodl přijít i letos. We are happy to be here in Prague with our drone. It is an unusual event for us, doing the static competition in the pool. We like really much the setup here. What we want to bring to freediving world and what we want to give to freediving world with Dive-Eye technology is the ability to see the action that takes place in the events like this, whether it is in the pool or in some depth competitions, and for people around the world to be able to feel the spirit of freediving, feel the atmosphere of the competition and the brotherhood of all the freedivers around the world. Letos máme na Apneaman Static Challenge 35 závodníků, což je v podstatě dvojnásobné číslo proti loňskému prvnímu ročníku. A nejenom, že nás bylo úctyhodný počet, ale přišlo se do Prahy podívat pár závodníků ze sousedních zemí a ty závodníci patří mezi světovou špičku, absolutní špičku. Jedním z nich je Branko Petrovič, který drží světový rekord ve statické apnoe, který je přes 12 minut. Druhý je Mateusz Malina, také světový rekordman, ale v dynamických disciplínách, ale také velice zdatný statikář. The competition itself is a bit different than any other freediving competitions. The rules are very strict, so a lot of athletes will find it in opposite what they do. So during the dive there was a lot of new feelings, a lot of new feelings in my head. So I had some mental struggle to overcome these issues, but in the end the result was good. I'm happy about it. I've done 7 minutes 52 seconds, almost 8 minutes. So the competition is great. I like the atmosphere here in this leisure part. So the pool dip, it's always nice place to spend some time underwater if we have more than 2 meters normally. My dive, you asked about result, it was 4 minutes 10 seconds, but
And during my dive, I didn't feel I'm during the competition. I just enjoyed my time in the water, so it was great for me. This center is beautiful. You have water, people come here for having pleasure. They come here for training. You have this part that you can use for holding your breath, free diving. So it's beautiful. It's really beautiful. Za to, co v průběhu druhého ročníku Apnea Monstatic Challenge v Aquapalace Praha předvedli. Letos byl závod velice napínavý a měl výrazně vyšší úroveň než v roce loňském. A to hlavně díky zahraničním závodníkům, a to Mateušovi Malinovi a Brankovi Petrovičovi. V konečným výsledku vyhrál Mateuš Malina s časem 7 minut a 59 vteřin. Na krásném druhém místě skončil náš český reprezentant Martin Valenta s časem lehce přes 5 minut, což je v těchto podmínkách velmi slušný výkon. A na třetím místě opět apneamen David Wenzel s časem lehce přes 5 minut. Mezi ženami zvítězila polská závodnice Aněška Kalská, na druhém místě apneamenka reprezentantka Čech Barbora Ivanská a na třetím rovněž apneamenka Alena Konečná. Letos ty výkony opravdu byly výrazně lepší než loni a já se těším na další ročník, že to zase posuneme někam dál.